Příjemný den, vážení diváci. Nové zprávy kabelové televize jsou připraveny a já vás vítám u jejich sledování. Nejprve si vyslechnete zprávy z radnice od pana starosty a místostarosty. Pak navštívíme výstavu prací dětí výtvarného oboru základní umělecké školy. Proces svítilo v městské knihovně dlouho do noci se dozvíte z následující reportáže. A závěr bude patřit dechové harmonii. Vážení spoluobčané, je čas po velikonoční a mě dovolte, abych vás seznámil s hlavními závěry ze schůze Rady města. Rada města byla informována o konzultaci nad studií o rozšíření mostu přes Labe o rampy pro pěší, cyklisty a vozíčkáře. Studie bude dokončena a předána na krajský úřad do konce měsíce dubna tohoto roku. Předběžný odhad nákladů činí 40 milionů korun. Rada města odsouhlasila, tak jako každý rok, příspěvky na činnost spolku šachistů, Českému svazu bojovníků za svobodu štětí, střednímu odbornému učilišti, zvláštní škole, organizaci Junák, sdružení rodičů a přátel školy při SOŠ a VOŠ ovalové techniky a dobrovolným hasičům. Příspěvky musí být vyúčtovány do konce listopadu tohoto roku. Rada města schválila rozšíření strojního čištění města o dočišťování od psích výkalů vysavačem Čikote. Rada města vzala na vědomí zápis z komise výstavby, kde jsou zařazeny akce k přípravě a realizaci v tomto roce a to. Oprava střešní krytiny na základní škole Tomáše Garrigua Masaryka, včetně klempířských prací. Dokončení šatén tělovýchovné jednoty Radouň. Výměna okén v centrální školní jídelně. Přípojka a rozvod ústředního topení v objektu obchodního centra. Příprava výstavby skladu u jídelny základní školy Školní ulice a další. Přeji vám dobrý den. Nejprve bych zde měl jedno upozornění. Chtěl bych upozornit na povinnost všech občanů hlásit veškeré změny životní, které u nich nastávají. U poplatků města namátkou si vzpomínám na poplatek za svoz komunální odpadu nebo poplatek za psy. Není možné nahlásit pouze přistěhování se do města nebo psa, které majitel získal. Je třeba hlásit veškeré změny, odstěhování se, změnu stavu, neboť manželstvím získáváte nové jméno. Pak se stává totiž, že za vámi chodí ještě poplatky a upomínky, i když již nejste občany města, anebo máte jiné bydliště. Takže u všech poplatků města existuje nahlašovací povinnost. Další věc, na kterou bych rád upozornil, je čistota ve městě. Je jaro a tudíž bychom si měli chtít zachovat město čisté a rozkvetlé. Bohužel přicházím do styku s lidmi, kteří odhodí papír či nedopalek a po upozornění prohlašují, že od toho je tady parta veřejně prospěšných prací, která odpady sbírá. Není to pravda. Podle vyhlášky o pořádku a čistotě města je za tento pořádek zodpovědný každý občan města. Proto snažte se, abyste i vy udrželi toto město v čistotě. A ještě chci upozornit na poslední den v měsíci, kdy se koná tradiční lampionový průvod, zakončený vatrou a velkým ohňostrojem u Labe.
Lampionový průvod začíná kulturním pořadem na Novém náměstí. Po přemístění klaby bude zapálena vatra a po sedmění odpálen velký ohňostroj, který sponzorsky uhradí papírna Frančach Pulp & Paper akciová společnost. Jedná se o významný den pro všechny občany, neboť den na to budeme přijati za členy Evropské unie, takže pro čarodějnice platí, že o půlnoci mají přelet do Evropské unie. Městská knihovna je místo, kde se nejen půjčují knihy, ale i konají různé výstavy. Toho využila základní umělecká škola a paní učitelka Jindra Žíhová zde 2. dubna uspořádala výstavu prací dětí výtvarného oboru. Přítomen byl ředitel základní umělecké školy pan Tomáš Kašpar, vedoucí knihovny paní Libuše Mikušková a vedoucí dětského oddělení paní Jindra Homolková. Ve výtvarném oboru pracují děti od 6 let a ti nejstarší již navštěvují 2. ročník střední školy. Mladí výtvarníci navštěvují galerii v Roudnici nad Labem, v Litoměřicích i v Praze a nechávají se inspirovat díly dřívějších i současných malířů. Výsledky jejich snažení si mohli prohlédnout všichni přítomní. Nejmladší děti z přípravné třídy si zase připravili ukázku loutek, které sami vyrobili. S papírovými vodivými loutkami pak rodičům zahráli divadlo. Jeviště i kulisy si děti také vyrobili sami. 3 pohádky o napravené princezně, o přátelství vodníka a ježibaby a o zakleté princezně se líbily a sklidili zasloužený potlesk. Ten samý den se v městské knihovně svítilo dlouho do noci. Jak je to možné? V mnoha městech a vesnicích naší republiky, všude tam, kde v knihovnách připravili lákavý program pro své čtenáře, proběhl právě 2. dubna pohádkový večer Noc Andersenem. Tato noc je jednou z akcí, kterou české knihovny v konkurenci populárnějších médií bojují o dětské čtenáře. První Noc Andersenem proběhla v roce 2000. Letos se přihlásilo 220 knihoven, škol a domů dětí a mládeže. V naší štětské knihovně se večera zúčastnilo 13 mladých čtenářů. Pro děti byly připraveny soutěže, hry, výtvarné činnosti, karneval, divadlo a hlavně hlasité předčítání, bez kterého by tato akce neměla ten správný smysl. Vzbudit v dětech zájem o četbu, ukázat jim krásu mluveného slova a půvab hlasitého čtení. Poděkování patří vedoucí knihovny paní Libuši Mikuškové a knihovnicím Jindře Homolkové, Janě Vávrů a také Kateřině Fariové a Marcele Ječné z Roudnické knihovny, které se dětem po celou dobu věnovaly. Také sponzoři podpořili tuto akci dodáním sladkostí a dárků. Pomocníkem v přípravě pohádkového večera byl i internet. Díky jemu jednotlivé spící knihovny věděly, co se kde dělalo a četlo. Organizátoři chtěli rovněž připomenout svátek dětské knihy, který se slaví v mnoha státech světa na památku narození slavného dánského pohádkáře
Hanse Christiana Andersena. Jako každé jaro i letos se konal velikonoční koncert dechové harmonie. Prostor velkého sálu kulturního střediska vyplnily melodie našich i světových autorů, vážné i populární hudby. Program doplnilo několik vstupů mažoretek pod vedením pana Mikulského. Zpívali Venuše Klupáková, Zdeňka Březnovská a Tomáš Kotěra. A to vše pod taktovkou magistra Jiřího Hockého. Velikonočním koncertem se s vámi loučím. Po závěrečné znělce se ještě podívejte na upoutávku do kina. Naschledanou.